Dobrý ráno. Zabrzo, je chvilku po šestý. My se skoro chystáme odjet. Nejdivnější věc, jdeme na trajekt a jdeme tunelem a nevíme, jak daleko. Za 6 minut odplouvala, tak snad to stíháme. Tak jsme to zvládli, jsme na trajektu. Zbytečně jsme spěchali, vyrážíme o 15 minut později, ale jedeme. Vyplouváme. Všichni tady sedějí, jenom já stojím. Se trošku bojím totiž. Ti motýlci krásný tady. Nechtějí mít ta ruku třeba? Leknou se, neleknou. Nechceš mít na ruku? Chceš mít na ruku? No čau. Tak jsme se dneska přistali a podnikli jsme výlet trajektem z Kománu do, jak se tady zase jmenuje, Fierze, myslím, že. A no, bylo to na poslední chvíli, protože jsme zjistili, že původní plán, který byl, že zajedeme autem do Tétu a tam potom budeme procházet národní park, naštívíme vodopády a podobně, tak jak se ztroskotal na tom, že naše auto za prvé nemá pohon na všechny čtyři a za druhé by tu cestu asi úplně nezvládlo. Takže jsme to museli narychlo přeskládat, já jsem ještě v noci teda vyhledávala, co jiného bychom mohli podniknout. Vypadlo tady to. Cesta, trajektem, Komán, ok, berem to, když si na to přistaneme. Bylo to asi hodinu a půl cesty. Pozorovno. Hodina a půl cesty od našeho ubytování. Ale vlastně to bylo jenom asi nějakých 35 km, jenom ta cesta byla úplně příšerná. Cestou jsme potkali nespočet psů, koček, kráv, dvě prasata, oslíky, dva koníka. Co jsme ještě potkali? Slepice, taky hromadu. No a celkově ta cesta byla teda výživná. Sice to tam bylo krásný, ale museli jsme to stíhat a fakt úplně tankodrom, někdy je horší, někdy lepší. Tamhle co zastavujou. No a dorazili jsme sem a tady prostě nic není. Nic není a hlavně jsme původně mysleli, že máme auto sebou na trajekt a zjistili jsme, že to je pouze s rezervací, že jen tak jako se s autem na ten trajekt nedostaneme. Takže jsme teďka tady tak trošku uvízli na hodinu, než se nám pojede trajekt zpátky a ona ta sama cesta o sobě trvá asi hodinu a půl. Sice to je hezký, ale po druhé, když to pojedeme, tak to bude náročný. Máme sebou pasy? Tak si to tak šlapeme s krávama. Co holka? Já myslím, že chci se ona vyfotit s tebou. Počkej, já ti nenabere, táto. divodní, nechce tě. Já se svůj jenom vyfotit, tak fotit. Jdeme krmit krávu hruškama. Tak hrušku.
Nechce. Nechce hrušku. Nechceš hrušku? Fakt nechceš hrušku? Ne. Prej ne. Tato bolí záda, tak se natáhl na trajektu. A mezi lidma. Čekáme na odjezd. My nabíráme pasažéry. Hustý. Pokračujeme dál. Kucíci. Ahoj kucí. Krasavci. Tak ještě krávy nevyšly, tak chce táta zkusit oslíky. K tomu malýmu by jsem úplně nechodila, možná ho bude máma bránit. Vidíš, už si chytá koleno. Hele, jdu za náma. Dej mu. Yeah. Chce taky nakrát oslíka. A malinkýmu? Nechceš ruštičku? Nechceš ruštičku ty? No pojď. No pojď. Papu. To je papu, neboj. No jo. No jo, jste krásný. Aha, ten malý asi ještě pije. Nakrmili jsme oslíky. Teďka tady to mě pronásleduje. A, zůstaň, zůstaň. Já už nemám. Zůstaň. Stojí na místě. Tato. Tamhle je pravoslavný kostel, hnedka naproti mešita. Hezky ruku v ruce. Tady kukuřice na kolečku prodávají. V podstatě jenom taková dlouhá třída, plná kaváren, restaurací, obchodů a suvenýrů. Nic extra. Tyjo. Já se jako bojím na ně sahat, protože si myslím, že nejsou zvyklí na hlazení. Asi nejsou, ale evidentně evidovaný. Všichni by tady se směli být evidovaný. Měli by být vykastrovaný. Už taky evidovaný, že ještě musí být vedro. Ale to aspoň vodu někde. Čau, co si dáte, slečno? Ukázká barva zdi, ty se trošku poprejskená, ale hezká. Tady mají na každý lampě reklamu na T-Mobile, takže jsme skončili tak, že jsme si pořídili data od T-Mobile. Takže po zbytek Albánie, i když jsme si to mohli pořídit včera, ok, ale po zbytek Albánie budeme online.